Krásné pondělí, dámy a pánové, super týden je za námi, měl jsem vlastně říct úterý, protože my jsme streamovali neděli i pondělí, teď už jsme po půlnoci, no a co to bylo za závěr? Team Brut proti Gunrunners, parádní bitva přes 40 minut. Já jsem si přál, aby to byla ta pomyslná třešnička a byla to teda velká třešeň. A já mám radost, že tady můžu přivítat kolegu supporta, teda trošku asi s větším elem, samozřejmě Marmu. Martine, vítej ve vysílání a gratuluju k vítězství. Tady tohle byl docela náročný zápas. Čau, taky zdravím. No, určitě to byl těžký zápas, my jsme hlavně po výplesku z IG byli nervózní, protože ty nás úplně zničili, tam nás hodně zaskočil Nonupik. No a do téhle hry jsme šli s tím, že budeme hodně forsovat, hodně se snažit dělat play v jejich jungli. A to nám i vyšlo, no. Pak jsme to bohužel nedokázali pořádně ukončit tu hru, ale i to se stane a jsem rád, že jsme to dotáhli, no. To jo, několikrát tam opravdu zázračně, až zahrál Xanfi, Lee Sin, který prostě neumírá. My jsme se tady na to koukali, že měl jeden život, dva životy, ten prostě tam lítal, nebyli jste ho schopný zabít a skvěle hrál i Morde. Jak sledoval, když kolikrát odchytl tvého Marksmana Kesava, tak asi tuhnula krev v žilách, ne? No přesně tak, z toho jsem byl smutný, hlavně ten Mordekaiser ten měl být v banu, protože ten vlastně úplně ničil potenciál naší kompozice, my jsme chtěli hrát do topu a nešlo to, no, přes tu mrdoučko. Takže jaká byla atmosféra po těch odchytech? Vy jako tým, myslím si, že začínáte fungovat docela dobře, tak jak to nesete? Hlavně teda, jak říkal, prohráli jste s IG, takže teda lehce nervozita a teď, když tam tady tyhle situace se staly, tak motivujete se navzájem, netiltíte, jak to tam probíhalo na TeamSpeaku? No, byli jsme docela skleslí po té hře s IG. Já třeba normálně nebývám skoro vůbec nervózní, ale do té hry s Gunrunners jsem šel hodně nervózní. Obzvlášť když jsem viděl, jak porazili Vikingy, tak jsem si říkal, no sakra, tak teď jestli bude 0-2 vík, tak to fakt není ono. Ale prostě tu prohru jsme nějak snesli, nebyli jsme tlutlí, šli jsme do této hry naplno a vyšlo to. Ty jsi byl vybrán jako kandidát na MVP, tak jak bys osobně hodnotil svůj výkon právě tady v tomhle zápase? No já si myslím, že hlavně to byla týmová zásluha. Přišlo mi, že asi jsem moc nemyslel screenshoty, když občas mi tam něco ulítlo, ale myslím si, že nejlíp hrál náš Midař, no. Tak ten určitě zahrál dobře, ta karta se Anyongovi vyplatila. Jak vidíš tedy vaše šance na to playoff? Byl to pro vás tady hodně klíčový zápas, ale zase je tam právě ta prohra s IG. My jsme se bavili o tom, že vlastně to bylo prodaný, což chápu, ale jak to vidíš dál teda do toho playoff? No, do playoff se plánujeme určitě dostat a ideálně bychom chtěli hrát proti CG anebo Vikingům, no. Vypadá to právě, že tyhle dva týmy zatím mají tu tendenci sestupovou, ale uvidíme. Vás čekají teda ještě 4 zápasy, tak řekni mě, jak vám to teda týmově klape? Myslíš, že ještě se dostanete na vyšší úroveň, jakoby ta tendence, že se sehráváte jak osobně, tak i na Riftu? Jo, určitě to půjde jenom výš, my prostě musíme najít ten správný playstyle, který nám sedí, protože hrajeme hodně pasivně a to není dobrý, no. Musíme se naučit hrát víc agresivně a začneme vyhrávat. Řekni mi, jak funguje spolupráce s Krakýrem, který vlastně byl představen, že vám začíná pomáhat? No právě, nečekal jsem to, ale je to opravdu super coach, hodně nám pomáhá a ještě k němu vlastně jsme našli dalšího Davida, takže máme 2 Davidy jako kouče a ta spolupráce je úplně super. Myslím si, že bez nich bychom dali maximálně 2 viny. No takže tu bitvu o playoff teda bereš už za vyhranou, nebo ještě jste lehce nervózní z Gunrunners a Inside Games, když vás dneska porazili? Tak trošku nervózní jsme, ale jestli nedáme to playoff, tak to prostě vezmeme za velký neúspěch a jdete hrát Valorant. Nemyslím ani na to nemyslím. Dobře, dobře. Tak jo, ještě jednou gratuluju, je vždycky fajn tady mít nějakého kolegu supporta. Já jsem tady měl Panže a říkal jsem mu anglicky, že ho mám rád, protože hrál Karmu a tebe mám rád taky, víš proč? No povídej. Proč máš příjmení Sládek a já mám rád pivo. Martine, já ti děkuju za rozhovor. My jsme si tady ten super týden užili, doufám, že i vy jako hráči jste si užili. To mě ještě řekni na závěr, jaký to je hrát takhle 2 dny po sobě, 4 zápasy. Bylo to fajn, jenom já stál do práce, takže úplně se mi nehodil poslední zápas, ale dá se. Dobře, dobře. Tak jo, aspoň teď to bylo
zajímavý. Takový nabitý, no, tak, živý. Tak. Myslím si, že takhle do jedný do rána zahrát si 40 minutovku prostě napínavou, že to je přesně to, co chceš Masters Lize zažít. Takže ještě jednou teda gratulace a je to tvoje. Můžeš pozdravit, koho chceš a rozloučit se. Jo, tak díky všem fanouškům, kteří na nás koukají a fandí. Ty hry jsou občas příliš napínavý, takže díky, že za váma stojíte a hlavně děkuju teda našim koučům, protože bez nich by to nešlo, si myslím. A samozřejmě týmu Brut, protože ten bootcamp u nich ten byl úplně bezvadný. A to je asi vše, no. Pecka, tak jo. Martine, díky moc, ať se ti dobře stává do práce a těšíme se na Team Brut v dalších týdnech, přece jenom už jich tolik nebude. Takže tohle byl Marma, můžete pro něj hlasovat na LOL eSports.cz skupině, jeden z kandidátů na MVP společně s Anyongem, který zaválel za toho Twisted Fate a za 200 let zkušeností, tam samozřejmě byl Kesav se svým Aphelios'em. Já bych vám ještě strašně chtěl poděkovat za celou naši produkci, jsem velice rád, že i přes nějaké ty problémy, co měl zdravotník s napivčem, takže dneska za námi dorazil a myslím, že s ním přišel i ten svěží vítr na Rift, protože ty zápasy byly opravdu překvapivé. Inside Games vyhráli, Gunrunners poté vyhráli, no a tady tenhle závěr se musel líbit, takže doufám, že jste si to s námi užili. Napište do chatu nebo i v záznamu, jestli jste koukali na celý super týden, no a čekají nás tedy ještě 4 zápasy pro každý tým, 2 hrací týdny a já jsem velice zvědav, jak to playoff dopadne. První 2 týmy postupují přímo do světa. Třetí s šestým, čtvrtý s pátým budou hrát playoff, BO5, samozřejmě sedmý, osmý tým má smůlu a bude muset trénovat dál. Máme pro vás ale připraveno pár překvapení, jako třeba by měl být nějaký zimní turnaj, uvidíme všechno ještě, jak to vymyslíme. A hlavně tady máme druhou ligu, ta je ve čtvrtek a potom budeme sledovat VUTčko v sobotu a pak se zase sejdeme v neděli, takže my jsme opravdu nadšení a pomalu už tady v tom studiu začneme spát. Nám se tady strašně líbí, doufám, že i vám se líbí Masters Liga, produkce, streamy a tak dále. Uvítáme konstruktivní kritiku. Soutěž, nebojte se, vyhlásíme. Tentokrát jsme zvolili variantu s partnerem Logitech, že se vyplňoval ten dotazník, takže to vysloveně není v našich rukou, ale informuju se, pokud vyhlášení by nebylo dnes, tak by bylo třeba zítra. Včera to byla giveaway normálně v chatu, takže jsme to vylosovali hned. Teď se jenom informuji, jak to dopadne, ale všechny vaše samozřejmě příspěvky do té soutěže počítáme, děkujeme za ně a třeba zítra se někdo probudí právě do dne krásného, kdy vyhraje Logitech klávesnici. Takže mějte se krásně, díky moc, ta tabulka vypadá skvěle, myslím si, že ty bitvy ještě budou opravdu hodně napínavé, Inside Games třeba ještě zkusí něco vymyslet a třeba ještě zabojovat na poslední chvíli o to šesté místo. Na druhé straně vypadá Esuba dominantně, ale jak to pak bude dál, Sampy, Sinners a tak dále, to se dozvíme samozřejmě až další neděli. Takže pište do kalendáře, už jenom párkrát se vyspíte a jsme tady zase s druhou ligou. Tam si myslím, že to je slušně rozjetý. V sobotu si pak užijeme nějaký ty univerzity. VUTčko jde zatím do těch skupin univerzitního European Masters 1-4, tak snad něco urve, minimálně ty Portugalce. No a v neděli jsme tady zas. Nikdy není dost. League of Legends, Hitpoint Hype, zdravím ze Svitav a brzo se taky dozvíte, kdy se tady sejdem a pořádně to oslavíme. Doufejme. Na kůlně třeba. Takže dobrou noc.